My bychom vám chtěli představit planetu Mars s 2 měsíci, Phobos a Deimos. Předpokládá se, že na rok 2016 nebo 2018 chce Evropská agentura vytvořit vozítko ExoMars, která by kopala 2 metry pod povrch planety a získávala tím organické molekuly. Je to nejvíce obyvatelná planeta po Zemi a při jeho stvoření byla hustá atmosféra a byla tam i kapalná voda. Phobos objevil 17. srpna 1877 a zbhal. Objev byl zveřejněn 18. srpna téhož roku. Je zajímavé, že existenci měsíců Marsu předpověděl již Johannes Kepler v roce 1610. Popis měsíce. Phobos nemá žádnou měřitelnou atmosféru, přesto sovětská kosmická sonda Phobos 2 zjistila, že z povrchu měsíce unikají plyny, ale jejich přesné složení nestačila zjistit před Jupiter, Saturn, Uran a Neptun jsou označováni jako plynný objekt. Jupiter je planeta pátá v pořadí. Vznikl před 4,6 až 4,7 miliardami let. Okolo Slunce oběhne za 12 let. Jupiter má 63 měsíců a nejhlavnější je Io, Callisto, Europa a Ganymedes. A objevili Galileo Galilei. Ganymedes je větší než Merkur. Nejvíce známý útvar v atmosféře Jupiter je velká rudá skvrna. Velká rudá skvrna je známá asi od 17. století. Jeho hmotnost je 318krát větší než Slunce. Ne, Země. Chci vám představit planetu Saturn. Je 6. ve vesmíru. Saturn má podnebné vlastnosti, jsou stejné jako Jupiter. Hustotou atmosféry nízkou. Dobrý den, chtěli bychom vám představit planetu Uran. Je to 3. největší planeta a 4. nejhmotnější planeta. Jméno má po řeckém bohu Uránovi, bohu nebes. Planeta je převážně složena z ledu a prachu a kamení. Planetu objevil anglický přírodovědec a astronom Bill Herschel pomocí vlastně vyrobeného dalekohledu. Uran má 27 měsíců, mezi 5 nejvýznamnějších patří Miranda, Ariel, Uriel, Oberon a Titania. Atmosféra Uranu je složena z vodíku, čpavku, helia, uhlovodíku. Patří mezi plynné obry a zároveň taky s Neptunem mezi ledové obry. Doba oběhu kolem Slunce je 84 let. Konec! Dobrá, výborně. Neptun je 8. od Slunce nejvzdálenější planeta, řadíme ji mezi plynné a ledové obry. Byla objevena v roce 1846 Johannem Gallem. Dostala jméno po bohu moří Neptuna
Je složena z helia, vodíku, čpavku a metanu. Má charakteristicky modrou barvu díky většině metanu. Má nejznámější měsíc je Triton a je stejně jako na Zemi tam střídají 4 roční období. Jedno období trvá přibližně 40 let, protože oběh trvá 165 roků.